Co pro vás znamená slovo svoboda slova? Svoboda slova pro mě není jenom slovo. Svoboda slova pro mě znamená otevření dveří k tomu, aby lidé mohli žít ve svobodné a demokratické společnosti a aby opravdu mohli plně rozvíjet svůj potenciál, což v jiné společnosti než v demokratické a plně svobodné opravdu nelze. A vy teď držíte svoji knihu, nebo ona je to vlastně jakoby, ona je to kniha o vás, ale podílelo se na ní, myslím, že 50 autorů, kolik jste říkali? Ano, takhle, to není kniha o mně. To je kniha, kterou napsali moji přátelé a osobnosti veřejného života a je o hodnotách, které si myslím, že společně sdílíme. A je to o tom, jak oni vidí současnou realitu a oni tu knihu napsali beze strachu, bez cenzury, bez autocenzury a píší v ní o věcech, o kterých třeba nepřemýšlíme každý den, ale které velmi podstatným způsobem utvářejí naše životy. Jako je například ona zmíněná svoboda slova, jako je svoboda, jako je demokracie, jako je úcta k pravdě, úcta k práci, jako je sounáležitost, jako je odpovědnost, která se svobodou souvisí, jako je ochota vyslechnout toho druhého a nehanět jeho názory. A o tom je ta kniha. A právě proto, že ti lidé ji napsali, nebáli se, právě proto, že ji napsali a nechci říkat nebáli se, protože se nechci nikoho dotknout, ale naprosto otevřeně jdou té knize z kůží na trh, tak mě ta kniha dává určitou naději, že pořád jsou ostrůvky, řekněme, pozitivní deviace, pořád jsou lidé, kteří si uvědomují, v jaké realitě žijeme a nebojí se tu realitu pojmenovat. Protože jedině z pravdivého pojmenování reality lze potom odvodit lepší budoucnost. Jak si vysvětlujete, že dneska byl ustanovený úřad, jakýsi cenzorský úřad, který vede pan Foltýn, úřad pro strategickou komunikaci vlády, který ještě zbuzuje mezi lidmi spíše ve výsledku zatím, že se tomu jaksi smějí, ale jak vám to přijde, jakoby, že to vůbec něco takového dnes se mohlo uskutečnit a ještě navíc dokonce umělci, řada umělců sepsala jakousi antichartu, tedy podporu pana Foltýna a jeho úřadu a ještě umělci, kteří by měli být pro svobodu slova, svobodu řeči. Víte, takové úřady vytvářejí všichni, jejichž slova a činy se rozcházejí s realitou, ve kterou občané každodenně žijí. A pak je třeba občanům vysvětlit, že sice schudli o 30%, ale my jim násilím nutíme, že to není pravda, myslím verbálním násilím. Že sice někomu se nelíbí třeba zahraniční politika této vlády, ale když se mu nelíbí, tak nemá co dělat mezi takzvaně slušnými lidmi a je dezolát. Neboli tam, kde přestávají chybět argumenty, kde se rozevírají nůžky mezi tou realitou, v jaké občané žijí a mezi tím, co jí říkají političtí představitelé, tak tam určité chvíli nastupuje nátlak a cenzura. A to je přesně ten moment, ve kterém my žijeme nyní. Kdyby přeci ta slova, která nám říkají politici, byla v souladu s realitou, tak nepotřebují žádného strategického komunikátora, tak nepotřebují nikoho, kdo je bude lidem vysvětlovat. Lidé by jejich slovům rozuměli a taky by jim možná věřili a to se teď rozhodně neděje. Jakým způsobem vy bojujete proti dezinformacím o vás, protože lidé teď vyplňovali zajímavou takový dotazník a vlastně zjistila jste, že spoustu věcí o vás i vaši fanoušci ví vlastně špatně nebo neví, že o vás šíří teď opozice, to je skoro každý, nebo vaši nepřátelé. Jakým způsobem se vyrovnáváte, nebo začala jste se vyrovnávat s tím, nebo kdy to začalo a kdy jste se s tím začala vyrovnávat? Víte, já jsem nikdy na svůj veřejný obraz až tak moc nedbala. Já jsem dělala věci rozumem a srdcem a mimo to, že jsem veřejně působila, tak jsem vychovávala děti. S manželem jsme podnikali, takže já jsem prostě neměla ani čas a často ani chuť čelit nějakým pomluvám a lžím. No a nyní přišel čas, kdy už je mi 60 let, děti jsou velké a řekla jsem si,
pokud jsou kolem mě lidé, kteří si myslí, že bych měla ty mýty o sobě začít bořit a že bych ty informace měla začít narovnávat, a hlavně kteří jsou ochotní mi v tom pomoci a myslí si, že je to důležité, no tak jsem to prostě začala dělat. To je celé. Když jste začali tenkrát, mně přišlo velmi zajímavé, když jste začali dělat takovéto živé vysílání na Facebooku a tak kolem Volného bloku. A já bych dokonce řekla, že to byla jedna z velmi pozitivních věcí, protože tenkrát, co se staly, protože jsem začala vnímat, když jsem sem jezdila a natáčela jsem u předvolebních stánků a různě jsem se stavovala, tak lidé z kolem Volného bloku opravdu vypadali, že už jsou, většinou to byli i lidé, kteří byli nespokojení s tím, že SPD je dostatečně nevyslyší a podobně. A další lidé, kteří do té doby třeba ani nechodili k volbám. A najednou se tam začalo, řekla bych, právě kolem toho Volného bloku formovat vlastně řada jakýchsi dobrovolníků, občanských aktivistů z řad lidí, kteří bych to vůbec nečekala, kteří do té doby vůbec o politice se nevnímali, nějak neřešili. A Volný blok, přestože byl teda jakoby plný velmi rozmanitých osobností, asi to nebylo úplně připraveno na politický úspěch, tak ale vlastně z toho vzniklo to, že potom vy jste právě vysílali a pak byly velmi zajímavé právě vaše živé streamy vás a Hany Lipovské. A přišlo mi vlastně, nebylo to ten moment, kdy jste si řekli, a my budeme dělat něco, jako aby bylo jasno, že tohle to si z toho projektu vezmeme, nebo jak to tenkrát, byl to pro vás nějaký kvas, nebo ne? Aby bylo jasno, vzniklo ještě předtím, než jsme se angažovali ve Volném bloku. Aha, takže to jste už vlastně dlouhodobě přemýšleli. Ano. A tadyhle ty streamy vlastně, jak jste to vnímala, protože to bylo taky poprvé takové, i kdy politici začali, nebo doba. Sociální sítě mají obrovskou moc. V podstatě každý, kdo dnes umí vládnout chytrým telefonem, tak může být sám o sobě médiem. Může vysílat z obýváku, může vysílat z auta, může vysílat jakkoliv. A to je normální podle mého názoru součást politického marketingu. Myslím, že jsme zdaleka nebyli jediní, kteří v té době vysílali. To politici dělají běžně, veřejně činní lidé to dělají běžně, že používají ty sociální sítě. Já si myslím, že to je dobře, ale co není dobře, je, že jedni chtějí umlčovat druhé. Si myslím, že všichni by měli mít šanci mluvit a že by se měli přebíjet argumenty, nikoliv nějakými zákazy, příkazy nebo nálepkami. Byly vám třeba nějaké videa smazány, nebo měli jste už u nich nějakou něco výstražného, nějaké znamení? Jednou jsme měli u nějakého videa kvůli covidu, tak jsme ho nesměli, tuším, vysílat. Nebo ne, že by nám ho smazali, ale upozornili nás, že kvůli covidu bychom ho neměli vysílat, a několikrát se nám stalo, že kvůli autorským právům třeba je nám omezeno šíření některého z videí, ale to je, když třeba někdo z našich kolegů použije nějakou hudbu, která je autorsky chráněná. To si myslím, že je v pořádku. Já jestli můžu, tak něco mi na vás práskala Kateřina Dostálová. A ježiš. Teda tak ono to... Ona je upovídaná. Ale já mu takovou věc, ona třeba řekla, že vás obdivuje v tom, že jak máte teď ten nový pořád 007, těch 7 dní s Janou Bobošíkovou, tak že vy tam máte vlastně, že vy jste použila fotku James Bond, 007, a že vy jste použila nenalíčenou fotku. A říkala mi, při jaké příležitosti to vzniklo, že to bylo jako na základě i dárku určitého od Hlivovské. Vám můžete mi to říct a podělit se s diváky? Já mám opravdu ráda bondovky, to nebudu říkat, že ne. A dostala jsem k Ježíšku takový dárek, byly to vstupenky na výstavu dopravních prostředků Jamese Bonda, která byla v Praze. No a na tu výstavu, když jdete, tak tam samozřejmě kromě těch aut, letadel, vlaku a tak je spousta atrakcí. A jedna z těch atrakcí je i to, že si můžete bondovskou zbraní zastřílet do bondovského terče. No, jsem to využila. A oni vás přitom vyfotili? No přitom jsem se ne, že oni mě vyfotili, já jsem se přitom nechala záměrně vyfotit. Aha, a už jste věděla, že už jste si říkala, že byste to mohla takhle použít, nebo jenom zatím jste si... Já nebudu říkat, že mám nějakou extra velkou zálibu ve střelných zbraních, ale já čas od času se na střelnici vyskytuji. Vypouštíte páru tam trochu? To není vypouštíme páru, to je, já si myslím, že sebeobrana se stává nutností. Aha, což možná teda bychom ale šli k jinému tématu skoro. Hmm. Tak já ještě teda zůstanu. Ještě jenom se doptám, ono totiž vlastně ta fotka, jak tam jste vlastně, jste v podstatě vlastně v civilu v uvozovkách, tak působí vlastně velice drsně, ale ono to s tím pořadem docela fakt jako koreluje. Ten pořad přece není drsný, ten jenom otevírá to, v čem žijeme.
To je pravda. A teď mi řekněte, jak si je trošičku škoda, že tam nechodí k vám politici vlastně s vládnoucí pětikoalice, což tedy není jenom k vám, oni nechodí ani k XTV, oni si udělali nějakou dohodu, že nechodí k vlastně k jiným médiím než k těm svým, což také asi mnohé vypovídá. A trošku tam pak chybí určitá někdy kontroverze. I když teda ona se vám tam někdy, řekla bych, řekněte, který třeba pořad, kde byl teď z těch posledních, kde byla kontroverza, vy jste ji nečekala, byla tam nějaká něco takového, nebo tak já bych neřekla, co vás překvapilo? Takhle, víte, já neberu názorový nesoulad jako kontroverzi, já to považuji za něco přirozeného, ale třeba mě zaujalo a to docela překvapilo i naše diváky, jakým souhlasu, když tam byla paní Markéta Šichtařová za Svobodné, tuším s někým z koalice Stačilo, tak tam se velmi, velmi nepohodli nebo velmi spolu nesouhlasili názoru na rusko-ukrajinský konflikt, tak to mě třeba docela překvapilo. Ano, já jsem taky byla překvapená, jsme byli všichni v šoku asi, ale zase na druhou stranu vlastně, já jsem si pak uvědomila, že ono to bylo asi tím, že paní Šichtařová vlastně do té doby mluvila jenom o ekonomii a tuhle otázku ji vlastně nikdo předtím nepoložil, takže bychom nebyli překvapení a vy jste to udělala. Jak se chystáte vždycky na ten pořad? Trvá vám to celý, že třeba Václav Moravec má celý tým rešeršistů, kteří mu připravují celý týden otázky na ten jeho pořad, ale vy máte velmi malý tým, jak to zvládáte? No, to my děláme pouze kolegyně Lipovská a já, ale hlavně my to děláme, já nevím, jak bych to řekla, to je náš koníček, já se zabývám a živím něčím zcela jiným, podnikám a Hanka učí na vysoké škole, takže to je náš koníček a snažíme se ho dělat co nejlépe. Tak jo, tak jenom řekněte ještě, jestli můžu, já vám samozřejmě přeju všechno nejlepší k narozeninám. Děkuji vám. A myslím si, že k vašim 20. narozeninám se říká, i když já myslím, že vy jste zrovna pyšná na to, co se vám všechno podařilo, že? Co vlastně hodnotíte ve svém životě jako váš největší úspěch v tuhle chvíli? Můžete klidně to rozdělit na osobní a profesní věc, no, jak chcete. Můj největší úspěch jsou moje dvě dcery.